Ahoj, já jsem Honza Benda a v tomhle videu vám chci povědět něco o tom, jak podle Buddhovy nauky vzniká veškeré naše trápení a strádání a jak se lze v psychoterapii z tohoto bludného kruhu, takzvaného podmíněného vznikání, alespoň částečně vymanit. Když jsem žil na Srí Lance jako buddhistický mnich, každý den jsme recitovali mimo jiné verše. Avidžá pačaja sankára, sankára pačaja viňánam, viňána pačaja námarúpam, námarúpa pačaja salajatanam, salajataná pačaja paso, pasa pačaja védaná a tak dále. Jsou to slova Buddhovy rozpravy o podmíněném vznikání, která zná každý teravádový buddhistický mnich na spaměť. Popis podmíněnosti naší existence, nebo jinak řečeno podmíněnosti všech tělesných a mentálních fenoménů, totiž patří k centrálním tématům všech buddhistických škol. Buddha sám říká, kdo pochopil podmíněné vznikání, pochopil dhammu, neboli pravdu. Kdo pochopil dhammu, čili pravdu, nebo také Buddhovu nauku, pochopil podmíněné vznikání. Pojďme se tedy s teorií podmíněného vznikání trochu seznámit. V této prezentaci budeme vycházet z interpretace podmíněného vznikání, se kterou v 60. letech 20. století nezávisle na sobě přišli dva buddhističtí mniši, Ňána Víra Théra a Buddhadasa Bhikkhu. Jejich pojetí vykládá podmíněné vznikání jako proces odehrávající se v nás znovu a znovu v každém přítomném okamžiku. Proces vytvářející naše bytí a zároveň i strádání. Tento výklad zřejmě přesně vystihuje původní smysl Buddhovy rozpravy o podmíněném vznikání a je v současnosti diskutován i kognitivními vědci, neurovědci a psychologi. V krátkém videu nemáme samozřejmě prostor podrobně analyzovat každý z 12 členů, z nichž se celý cyklus podmíněného vznikání sestává. Nehledě na to, že abychom opravdu porozuměli jednotlivým členům zde uvedeného diagramu, museli bychom se ponořit do intenzivní meditace všímavosti a vhledu. Řekněme si však alespoň několik vět o cyklu podmíněného vznikání jako celku. Stručně řečeno, diagram ukazuje, že kvůli naší nevědomosti, nebo jinak řečeno kvůli našemu nedostatečnému vhledu do povahy našich vlastních mentálních procesů, v nás vznikají a fungují tzv. Formace, jinak řečeno kognitivní, motivační, afektivní a behaviorální schémata, které skrytě ovlivňují naše vědomí, vnímání a cítění. Dále diagram ukazuje, že pokud si nezačneme bedlivě všímat toho, co se v nás děje, tak jako automatická reakce na jakékoliv cítění v nás vždy vzniká žádost, která může mít buď podobu bažení po dalším příjemnu, anebo podobu odporu k tomu nepříjemnému, co právě cítíme. Nereflektovaná žádost dále vede ke vzniku lpění na smyslových předmětech, představách, názorech, činnostech a tak dále. Alpění pak automaticky ovlivňuje naše rozhodování k případné akci a vznik nových tělesných a mentálních stavů, které vznikají a zanikají. No a pokud se vše takto odehrává automaticky a bez účasti našeho všímavého uvědomování, naše nevědomost přetrvává a znovu zapříčinuje vznik dalších a dalších nepříjemných tělesných a mentálních stavů, pořád dokola. Úplné zastavení řetězce podmíněného vznikání by znamenalo dosažení takzvaného vyhasnutí, v páli nirodha, a tedy i úplné svobody od všech forem strádání. To je cílem meditace všímavosti a vhledu. I daleko dříve, než se úplně vymaníme z podmíněného vznikání, můžeme ale využít všímavost a alespoň dílčí vhledy k vymanění se z lecjakého konkrétního bludného kruhu, v němž naše prožívání uvízlo.
pojďme si o tom říct trochu víc. Když se chceme vymanit z cyklu podmíněného vznikání nějakého našeho konkrétního trápení, můžeme i v psychoterapii odhalit místa, kde je možné cyklus přerušit. K tomu je ale dobré nejprve pochopit, že s některými články řetězce podmíněného vznikání ani s využitím všímavosti nemůžeme nijak hnout. Nemůžeme je naší vůlí nijak ovlivnit. Tyto články řetězce jsou zde zvýrazněny bíle. Zbylé články řetězce, které zde zůstaly označeny modře, jsou však považovány za příčiny, které udržují cyklus podmíněného vznikání v běhu, a ty je možné s využitím všímavosti a moudrého uvážení ovlivnit. A to chceme. Podle psychologie Abhidhammy v cyklu podmíněného vznikání existují tři místa, kde je možno prostřednictvím meditativně školené všímavosti kruh opakování patogenních způsobů prožívání přerušit. Jsou to místa mezi členy cítění a žádost, mezi členy zánik stavu mysli nebo těla a nevědomost a mezi členy vědomí a mysl a tělo. Nevím přitom o tom, že by některá psychoterapie využívala exit mezi vědomím a článkem mysl a tělo. Zbylé dva exity se ale v psychoterapii využívají. Tak se na ně trochu podíváme. V současné době se celá řada psychoterapeutických přístupů zaměřuje na práci s emocemi a přerušuje řetězec podmíněného vznikání typicky v místě mezi členy cítění a žádost. S kolegou Karlem Hájkem jsme tento způsob práce docela podrobně popsali v článku Podmíněné vznikání cestou Abhidhammy z bludného kruhu neurózy, který najdete na mých stránkách. A velmi hezky tento mechanismus popsal také třeba Judson Brewer s kolegy v článku Craving to Quit. Jak to funguje? Judson Brewer, který se zabývá závislostmi, jako je nadměrné pití alkoholu, přejídání nebo kouření, ukazuje přerušení řetězce podmíněného vznikání na příkladu kuřáka Joea. Vysvětluje nejprve, jak si Joe vytvořil návyk na cigarety, když kdysi kouřil se staršími kluky za školou a cítil se přitom dobře a připadal si, že je cool. Později Joe zjistil, že kouření také odvádí pozornost od nepříjemných myšlenek a pocitů, když je ve stresu, a tak jej sklidňuje. A zvykl si sáhnout po cigaretě prakticky pokaždé, když se necítil dobře. Tento návyk vznikl, aniž by si Joe všímal toho, co se v něm děje, a fungoval zcela automaticky. Mohli bychom říct, že Joeovo chování běželo na autopilota. Jak lze ale takový návyk, který je díky častému opakování i v mozku hluboce zakořeněný, zrušit? Návyk je možné zrušit, pokud si v daný moment dokážeme všímavě uvědomit tělesný pocit, který prožíváme, a pokud tento pocit dokážeme akceptovat. Je to tak jednoduché. Je opravdu fascinující objevit, že pokud jakýkoliv pocit vědomně a se zájmem pozorujeme, bažení vůbec nevznikne. Pocit se prostě rozplyne a automatická reakce nenastane. Nemluvím však o nějakém přemýšlení o našem pocitu. Mluvím o všímavém pozorování, které zahrnuje přijetí nebo soucit k sobě. To je vše. Nechávám zde stranou podrobnější popis toho, co způsobuje všímavé pozorování bažení a nutkání, lpění, rozhodování nebo samotného kouření. I zde totiž všímavost může napomoci k narušení cyklu podmíněného vznikání. Klíčem je však uvědomění si a akceptování nepříjemného pocitu. A my jsme si tedy představili jeden možný exit. Jak funguje ten druhý? Sledujete YouTube kanál Jana Bendy a v další části této prezentace si povíme něco o zvědomování si takzvaných jádrových přesvědčení a dopadech tohoto zvědomování na řetězec podmíněného vznikání některých typických potíží, s nimiž se každodenně setkávám v psychoterapeutické praxi. Pojďme na to. Když vedu klienty k tomu, aby si zvědomovali a popsali pocity, které prožívají v okamžicích, které mají potíž zvládat a které je přivedly do terapie,
Stále znovu se dostáváme k pocitům nedostatečnosti, osamělosti nebo existenciální hrůzy. Tyto pocity jsou tak bolavé, že jsou obvykle mimo vědomí klientů a chvíli trvá, než se k ním dostaneme. Po nějaké době jsou však s nimi klienti konfrontováni a učí se s nimi pracovat a transformovat je. Potřebují k tomu rozvinout všímavost a soucit k sobě. My si však položme otázku, jak takové pocity vznikají. Na jejich vzniku se podílí v hloubi duše ukrytá takzvaná jádrová přesvědčení, že já jsem nedostatečný, nepřijatelný a nemám vlastně vůbec právo existovat. Je přitom zajímavé, že předpokládáme, že existuje nějaké trvalé a neměnné já, které má nějaké stále stejné, neakceptovatelné vlastnosti. A vy možná tušíte, že intenzivní meditační zkušenost ukazuje člověku, že žádná naše trvalá a neměnná identita vůbec neexistuje. V psychoterapii však pomáhá i to, že si tato přesvědčení zvědomíme, porozumíme tomu, kde jsme k ním přišli a naučíme se zaujímat k sobě laskavější a soucitnější postoj. Pochopíme, že na rozdíl od minulosti, kdy jsme jako děti byli závislí na tom, zda nám lásku, uznání a bezpečí zajistí rodiče nebo pečovatelé, nyní se o své potřeby můžeme starat sami. Můžeme bezpodmínečně akceptovat vše, co prožíváme. Můžeme si odpouštět chyby a nedostatky. Nemusíme nad sebou lámat hůl a můžeme se chránit a starat o vlastní bezpečí. Když si tedy zvědomíme vlastní negativní jádrová přesvědčení a prokoukneme jejich nepravdivost nebo spíš absurditu, zmenšíme tím nevědomost, která dříve v některých situacích vedla k aktivaci maladaptivních schémat, zde označených jako formace. A předejdeme vzniku pocitů méněcenosti, opuštěnosti nebo existenciální hrůzy. A samozřejmě pak s těmito pocity také nemusíme bojovat prostřednictvím různých obranných mechanismů. A můžeme říci, že jsme se vymanili z řetězce podmíněného vznikání konkrétního trápení, které nás možná provázelo skoro celý život. Tak to tedy vypadá využití druhého exitu z cyklu podmíněného vznikání, o němž jsem se dnes chtěl zmínit. Dodejme ještě, že i když psychoterapie nevede k úplnému vymanění se ze samsáry, může docela dost oslabit lpění na představě nějaké trvalé identity a připravit tak člověka na duchovní nebo meditační cestu. Transformace emoční bolesti, k níž v psychoterapii dochází, navíc výrazně rozvíjí soucit k sobě i k druhým, a to se v duchovním životě jistě může také hodit. Další zajímavosti o všímavosti, soucitu, meditaci a psychoterapii najdete v dalších videích na tomhle kanále. Pro dnešek se s vámi loučím a těším se na viděnou příště. A vy nezapomeňte a buďte na sebe hodní a mějte soucit sami se sebou.